Vítejte u druhého devlogu plánované hry Virusoul. Tato část je zaměřena na základní interakci se speciálním typem objektů, Zedrony. V některých místnostech se nacházejí takzvané laserové zdi, které zabraňují Stingimu v průchodu. Pokud přijde Stingy do kontaktu s laserem, je okamžitě deaktivován, což způsobí jeho rozpad. Znovu aktivován a sestaven je opět na začátku úrovně poté, co byla navrácena do výchozího stavu. Prvním Zedronů je Hexa, neboli Krychle. Pro sebrání Hedronu stačí zmáčknout levé tlačítko myši. Každý Hedron má svůj, barevně odlišený, holder. A tento holder je možné aktivovat pouze Hedronem stejné barvy. Ke každému holderu je vždy připojeno nějaké zařízení, v tomto případě laserová zeď. Propojení je znázorněno trasou s indikátorů stejného tvaru, jako Hedron potřebný k aktivaci. Vložení Hedronu do holderu se provádí opětovným stisknutím levého tlačítka myši. Aktivovaný holder změní status všech připojených zařízení, co je zaplé se vypne a naopak. Zde je k otevření dveří potřeba oranžový hedron ve tvaru s průmětem trojúhelníku, takzvaný tetra. Takový hedron se ale nikde v místnosti nenachází. U stropu však můžeme vidět dva dávkovače hedronů. Pokud hedron zmizí nebo je zničen, dávkovač automaticky vytvoří nový a umístí jej do místnosti. Inicializace vložení je samozřejmě možná i manuálně pomocí tlačítka. I tlačítka jsou, jako vše ze sady hedronů, barevně odlišené a jejich zmáčknutí se opět provádí levým tlačítkem myši. Otevření těchto dveří je zapotřebí poslední z řady hedronů, modrý, kulatý, zvaný QB. Opatřit si jej můžeme stejně jako tetrahedron, pomocí dávkovače. Je ale nemožné jej donést k jeho holderu jako v předchozích případech. Stingy naštěstí umí z holdery i házet. Mód házení se provádí stisknutím a držením pravého tlačítka myši. V módu házení je Stingy díky svým procesorům schopen vypočítat a znázornit předpokládanou dráhu letu a místo dopadu. Směr a výška hodu se ovládá stejně jako pohled Stingyho pohybem myši. Síla hodu se nastavuje otáčením kolečka myši. A samotné odhození se provede opět levým tlačítkem myši. Pokud se vám podaří trefit se přímo do holderu, nemusíte se již bát odrazu a odskočení hedronu. Holder už hedron podrží na místě. To je vše ze základní interakce s hedrony. Příště se zaměříme na první Stingyho schopnost manipulování s časem a tou bude zastavení času. Děkuji za váš čas a těším se na shledanou u dalšího devlogu.